Dobrý den, přinášíme vám magazín z Veselí nad Moravou. Včasné odhalení odcizeného bicyklu je jedním z cílů evidence jízdních kol, kterou každou neděli provádí městská policie. Pokračovat bude i v průběhu zimní sezóny. Městská policie už více než 20 let provádí evidenci a značení jízdních kol. V současnosti má na seznamu zhruba 1100 bicyklů. Proces probíhá po celý rok v průběhu letní i zimní sezóny. Evidence probíhá vždy v neděli mezi 15. a 16. hodinou. Účelem této evidence je samozřejmě snížení počtu krádeží jízdních kol a zjednodušení eventuálního vyhledávání odcizeného kola. Při nahlášení ztráty nebo odcizení evidovaného jízdního kola je informace předaná strážníkům. Ti přesně ví, jak vypadá, jelikož ho mají nafocené. V případě, že na něj podle odpovídajícího popisu narazí, mohou rovnou učinit náležitá opatření a kolo vrátit právoplatnému majiteli. Při evidenci jízdního kola je třeba přinést si samozřejmě předmětné jízdní kolo, občanský průkaz a doklad o nabití kola. Jestliže má někdo kolo starší a nemá již doklad o nabití, tak postačí čestné prohlášení, které nám tady podepíše a my kolo zaevidujeme. Při evidenci samozřejmě potřebujeme souhlas majitele tohoto kola, že můžeme zpracovávat jeho osobní údaje, nebo tyto jsou poskytovány při pátrání policii České republiky nebo dalším orgánům činným v trestním řízení. Lidé po zaevidování obdrží nálepku se znakem městské policie a se sdělením, že je jízdní kolo vedené v záznamu. V případě, že majitel bicykl například prodá nebo změní jeho design, je povinen to osobně sdělit na služebně ve Veselí nad Moravou. Na Panském dvoře se sešli malí lovci perel, kteří si přišli pro ocenění. Dětské oddělení městské knihovny totiž slavnostně vyhlašovalo výsledky čtenářské soutěže. Víceúčelový sál Panského dvora se stal místem udílení netradičních cen lovců perel. Pointou této soutěže, která proběhla poprvé před 4 lety, je motivovat i nejmladší čtenáře. Toto úsilí se setkává s úspěchem, neboť soutěžících neustále přibývá. Soutěž lovci perel je soutěž, která vznikla v knihovně v Hradci Králové a tady k téhle soutěži se posléze začala připojovat spousta dalších knihoven, připojila se i naše knihovna a hlavně proto, že já osobně tady v téhle soutěži vidím velký smysl motivační pro děti ke čtení, aby děti prostě měly ke čtení vztah a četli rádi. Knihovna připraví seznam knih, z níž si děti vybírají. Ke každé se pojí otázky, na které v průběhu nebo po přečtení malí čtenáři odpovídají. Za každou správnou dostanou perlu. První místo letos obsadila Lucie Sabotová, která přečetla více než 70 knih. Cena ale putovala také do Veselí nad Moravou. Na 5. místě s celkovým počtem 31 načtených knih se umístila Barunka Hanáčková. Soutěže jsem se zúčastnila poprvé, získala jsem 31 perel a nejvíce mi líbila knížka Deník malého poseroutky. Součástí slavnostního večera bylo rovněž vystoupení žáků dramaticko-literárního kroužku základní umělecké školy. Nápadů, o čem je možné napsat zajímavou knížku, zaznělo skutečně mnoho. Kdyby napsal knihu, byla by trapná, neměla by žádnou pointu, ani smysl. Byla by divná, tak? Jakoby napsal někdo, kdo nebyl úplně přivědomý. Program dětí z literárně dramatického oboru jsme vlastně vymysleli s paní učitelkou Trávničkovou, která je vede. Oni už tady vystupovali loni a je to vždycky jako perfektní prostě oživení toho programu. Na počátek nového roku 2018 plánuje knihovna uspořádat bazár. Starší kousky zde bude možné zakoupit za symbolickou cenu. Malby, kresby i sochy jsou k vidění na výstavě v soukromé galerii Jiřího Konečného. Uvidíte tady obrazy stromů i hlavy inspirované starými civilizacemi. Stromy jsou dominantním tématem ve výtvarné tvorbě Dany Šarbotové. Malířka a grafička z Uherského Hradiště přivezla také do soukromé galerie Jiřího Konečného ve Veselí nad Moravou soubor olejů, kreseb a litografií, které se věnují výhradně tomuto tématu. Ona říká stromy jako kmeny, jako vlastně taková struktura těch stromů, proto hlavně kreslí zimní krajinu, kdy ty stromy jsou odhalené, kde je nezakrývá listí a zajímá je vlastně kmeny, ta struktura. Jejím
partnerem nejen na současné výstavě je grafik a sochař Miroslav Bystřický. Ten se v poslední době věnuje především plastikám. Na výstavu přivezl soubor hlav inspirovaný uměním dávných exotických civilizací. Pan Bystřický je veselský rodák, který se je grafik a taky v současné době se věnuje kamenosochařství z pískovcových materiálů, hlavně nebo i z dřeva, tesa. Současná výstava je hlavně zaměřená na hlavy a připomíná to majskou kulturu anebo sochy z Velikonočního ostrovu. Výstava jejich zahájení hudebně doprovodila Jitka Pavlicová. Potrvá až do začátku března příštího roku. To je z dnešního Veselského magazínu vše. Přeji vám příjemné zimní dny.